Dobrý den, přátelé. Dneska se nescházíme u vaření. Už rok mám v plánu udělat recenzi na tady tu úžasnou americkou koloběžku. Je to Emotion 8LF, kterou už máme rok. Koupili jsme ji a já jsem se na ní hned vyflákal před barákem, takže minulý rok to bylo velký ponaučení a bylo to varování, protože pozor na tyhle věci, je to velice rychlý stroje jsou to, ale má to malinký kolečka a lehce se na tom vymáznete. Ona je charakteristická oproti všem těm Xiaomi tím, že se vlastně, když se sklopí, tak se sklopí tímhle způsobem a neláme se tady v tom, jako to mají právě třeba ty Xiaomi, a pak se to v tom vyklá, není to pevný. Tady ten kloup je daleko praktičtější. Navíc má takovýhle krásný malý kolečka, takže když vy to takhle sklopíte, tadyhle se z toho sundají ty řídítka, tak do autobusu takhle by to mělo vypadat, že to táhnete za sebou. No, já si to moc nemůžu představit. Nicméně, 12 kg je to pěkně těžký, jo. Takže jestli si někdo myslí, že to se bude nosit ráno do metra, pak si vyjede ven, já jsem se to ještě neodvážil a taky vzhledem k tomu respektu a hlavně k tomu, že v Praze se teda s tímhletím pustit do běžného provozu, to bych se trochu bál. No, je charakteristická tím, že teď to není samozřejmě vidět na sluníčku, ale tady to má různý ledkový takový podsvícení, všechno tady bliká na straně zádu, když se brzdí. Jo, a důležitá věc, tahle koloběžka brzdí jenom rekuperací, to znamená brzdí tím předním kolem, který vrací energii zpátky do baterky. No, takže to je na ní asi nejcharakterističtější a já to točím proto, že jsem se rozhodl tady na chalupě udělat výlet na protrženou přehradu, jestli mě to vyveze nahoru, zkusím to nějak zaznamenat, jestli vůbec vydrží baterky, naspátek je to trochu z kopce, takže by to mělo rekuperovat, jestli tam vůbec dojedu. Prostě to vyzkouším, dej mi helmici, budu vypadat jak hřívek, ale to se nedá nic dělat, jako bezpečnost je nade všech. Takže dnešní recenze se jmenuje Koloběžka, pojedu k Hádomě na Mariánsko-Horský Boudy, na protrženou přehradu a naspátek. Já totiž si nepamatuju, jaká je tam ta silnice. Tak uvidíme, jaký to bude. No a zkusíme to. Udělám tam nějaký mezi tím fotky, udělám tam mezi tím nějaký video, natočím. Takže vyrážím. Tak přátelé, vyjel jsem na takový nejvyšší bod na Mariánsko-Horský Boudy. A musím teda říct, že je potřeba značně tomu pomoct, jako jo, protože ten velký kopec to nevyjede vůbec a přijde mi, že ten kopec mírnej to zvládá hůř než minulý rok, jo, takže ona to má jenom 250 W, to není jako úplně žádná samozřejmě síla, dneska jsou ty koloběžky úplně jinde a to je jedno, já jsem to chtěl vyzkoušet a možná, že by to chtělo i nějakou seřízení nějak toho akcelerátoru, nevím, možná, že tam něco ještě bude, nějaká konfigurace, ale je dobrý, že se člověk zase u toho hejbe, no. A když tomu pomůžete, to je stejně jako elektrokolo, když tomu člověk pomůže, tak i do velkého kopce, tady je velký kopec, tady se hodně pluží na těch běžkách, když se jede dolů, a takže i tak to jako pomůže. No nic, já jedu dál, já to chci zkusit zatím v současné době, já tam udělám print screen, to ukazuje 3 čárky, ono to má 4, takže jako myslím si, že ty energie je dost a schválně jak to bude rekuperovat, na to jsem zvědavej, protože to je vlastně doména téhle koloběžky. Mariánsko-Horský Boudy a je tam půlka baterky, 3 km do toho kopce. Já nevím, mně to přijde docela, že to teda jako je úplně vysátý. No, ale dojezd je 19 km, tak já se lajsnu ještě na tu protrženku a naspátek, víme, že to dojedeme domů. Ne, tak to jsou extrémy, to má jezdit po městě, já to chápu všechno tohleto, ale chtěl jsem to vyzkoušet, no, takže tady Mariánsko-Horský Boudy na koloběžce.
Tak přátelé, jel jsem na protrženou přehradu a pak se půjdu podívat na to, jak vypadá ta baterka. Tak. Takže přátelé, už jsem nazpátky z protržený přehrady, tam jsem natočil jenom takovej krátkej, jakože jsem tam dojel, ale upřímně řečeno nechtěl jsem se tam moc jako vyto, protože tam samozřejmě člověk působí na koloběžce městský a s tou helmicí jako naprostý blbeček, takže to jsem se tam nechtěl, bylo tam mraky kolařů, že jo, samozřejmě, to je hlavní cíl, je tam ten bufet a to, takže jsem se tam jenom otočil a jel jsem nazpátek. Je tady krásná asfaltka, což je super i na tu koloběžku s těma malinkýma kolečkama, ale místama jsou panely a to teda jako fakt na to není. No, umí se to přeskakovat, jako dá se to přeskočit. Ty mezery mezi těma panelama, ale úplně to taky není dobrý. Takže zbývá tam jedna čárka, nějakých paradoxně jenom 16 kilometrů, no tak ono jsou to extrémy, jako do kopce z kopce. Jo, a moc to nerekuperuje podle mě, jako, protože ten kopec zase není tak významný, aby to prostě ať tou brzdou nebo tím dostávalo, ládovalo zpátky do té baterky. No, ale jakoby domů si dojedu dolů k chalupě, to nebude problém, takže jsem to jako vyzkoušel. No, otázka by bylo to porovnat s jinýma koloběžkama, která to víc. Fakt se mi zdá, že to do toho kopce už netáhne, jako to táhlo minulý rok, nevím, co to je, jste už unavený, ale je to nový, tak já nevím. No a tak jako do toho města na úplně jako krásný asfalt cyklostezky je to dobrý. Kdyby mi to vedlo od baráku cyklostezka do práce, budu na tom jezdit, ale jako pustit se mezi auta, jo, a ani chodník tam není, nebo na tu Belskou, tam to já vůbec nevím, to asi jako je o život, to si myslím, že pro nějaký adrenalínáky, no. Takže, tak ještě natočím poslední video, jak jsem si jel dolů a třeba to něco dobije, uvidíme. Takže jsem dojel na zpátek, trvalo to necelou hodinu, vlastně na protrženku a zpátky, ukazuje to nějakých 12 kilometrů, ale ona se tam vypnula GPSka, takže to tam na té mapě ukazovalo blbě. Nahoře byla jedna čárka a dolů jsem dojel s dvouma čárkama, což je čistě nepřesný údaj. Ukazuje to nějakých ještě 26% a 10 km nebo 8,8 km. No, takže nějaká rekuperace tam probíhala na konci a prostě se to zvládlo. No. Takže to asi celý, jako já jsem tímhle tím videem. To by se museli porovnávat ty koloběžky, aby to mělo nějaký hlubší efekt. No, tohle dojelo prostě tam a nazpátek, ale není to na to určený. Chtělo by to ve městě, jak jsem říkal, chtělo by to prostě ty cyklostezky a dostávat se s tím do práce. To si umím představit, to by bylo dobrý. No, a to je asi celý, co jsem s tím chtěl jako natočit.